Krásný šipkový den. Vítejte u reportáže z Českého poháru 4, který letos hostili Hostovice u Pardubic. Vzhledem tomu, že si přišlo zahrát skoro 100 hráčů, včetně celé české špičky, tak turnajová konkurence byla opravdu veliká. Nyní si můžete poslechnout rozhovor s Dagmar Komorovou a Michalem Ondem, kteří byli považováni za největší favority turnaje. Michal Ondo u obrazovek televize Bull TV. Michal, dobrý den. Ahoj. My jsme tady na Českém poháru 4, který se koná poblíž Pardubic v Hostovicích. A vlastně Michal považujeme za jednoho z těch větších favoritů. Michale, jak se dneska cítíte? Cítím se docela dobře, hrací místo se mi líbí. Doufám, že vyhraju. Jaké soupeře považujete za největší? Je tady spoustu dobrých hráčů, ale Pavel Drtil, Karel Sedláček. A plánujete hrát třeba i páry s někým z nich? Hraju páry se svým kolegou Vítou Nežádalem. No, tak to určitě budeme sledovat a doufáme, že se vám bude hodně dařit. Děkuju moc. Dagmar Komorová právě teďka sedí u nás v horkém křesle. Dagmar, dobrý den. Dobrý den. Jak se před dnešním turnajem cítíte? A tak byly prázdniny, že to všichni tak jakože trošku z toho tréninku popustíme. To znamená, že vyloženě uvidíme, jak to bude. A vy jste během prázdnin trénovala se? Trénovala jsem velice málo, protože jsem měla problém se zády, takže spíš probíhalo rekonvalescence a léčení než trénink. A jak vlastně, jaké cíle si před dnešním turnajem dáváte? No, tak cíl je vždycky vyhrát samozřejmě. Nějaké vaše největší soupeřky? Tak určitě tady budou holky z reprezentace, my příští týden odjíždíme do Holandska hrát národní týmy, to znamená, že největší soupeři jsou určitě děvčata, co se mnou jedou hrát. Děkuju vám moc krát. Tolik tedy predikce Dagmar Komorové a Michala Onda a my už se pomalu přesuneme k turnaji juniorů a turnaji juniorek. Turnaj juniorek s přehledem vyhrála Veronika Andrasová před druhou Barborou Hospodářskou a třetí Anou Votavovou. Turnaj juniorů ovládl Roman Benecký před druhým Martinem Lorencem a třetím Vilémem Šedivým. Nyní si můžete poslechnout rozhovory s Romanem Vedenským, Martinem Lorencem a Barborou Hospodářskou. Barbora Hospodářská, druhá v kategorii juniorek. Barbora, dobrý den. Dobrý den. Jak se ti hrálo vůbec? No, dneska z začátku se mi hrálo trochu hůř, ale pak jsem druhý zápasem vyhrála, takže cítím se líp. Jak uznáš, jak hrála dneska Verča Andrasová jako vítězka? Verča Andrasová dneska hrála fakt dobře, musím jí pochválit, hrála fakt líp a je to super. Ale opravdu obě přehrály krásné šipky, musím vám oběma pogratulovat. Viděl jsem, že budeš připravovat na Czech Open, se připravuješ na Czech Open, nějak trénuješ? Ano, trénuju každý den, tak 2 hodiny. Dneska to teda moc vidět nebylo, ale to je po každý, jinak každý den je to jiný, no. Takže si věříš potom na listopad? No, ani ne tak věřím, ale doufám, že tam předvedu lepší šipky než minulý rok. Tak jo, my doufáme taky. Děkuji ti za rozhovor. Martin Lorenz, druhý v kategorii juniorů. Martin, ahoj. Ahoj. Tak jak se ti dneska hrálo? Hrálo se mi v podstatě dobře, spoluhráči úplně úžasný, až na to, že jsem dneska počítal poprvé svoje, prakticky svůj první turnaj ve stýlech. Já jsem se svýma šipkama spokojený. Co říkáš na zápas s Romanem? Bylo to vyrovnaný docela? Roman byl viditelně lepší, házel víc, já jsem se ho snažil vždycky dohnat, ale jak mi došlo na zavírání, tak jsem nezavřel. A jsi teda dneska spokojen? Jsem dneska spokojen. Co plánuješ do budoucna? No, moc toho neplánuju, nesnažím se jak dostat do té profiligy a to z toho hraju. Šipky hraju pro zábavu a baví mě to. Co třeba vyzkoušet Czech Open Darts, porovnat s konkurenci světovou? Czech Open bych chtěl taky zkusit, ale nějak je to jako nějak jak se neláká. Jo, díky moc. Roman Benecký, vítěz kategorie juniorů. Romane, ahoj. Čau. Tak jak se ti dneska hrálo? Docela dobře. Jo, ty opravdu krásné šipky jsem viděl. Jak ses na dnešek vůbec připravoval? Hele, teďko na tenhle den jsem se připravoval, takže teďko týden předtím jsem se snažil asi tak 2 hodiny denně. No. A co soupeři, byli těžcí? Jak do, no. Vlastně porazil si, myslím, že oba soupeře docela s přehledem. Takže co se třeba o Martinovi, který skončil druhý? Jako hrál dobře, akorát měl smůlu, že mi to zrovna tu chvíli zašlo hrozně padat. No. Tak jo, já ti moc krát děkuju. Po mládežnických kategoriích následovaly turnaje párů. Přihlásilo se 41 dvojic a proto turnaj byl velmi zajímavý. Začínat se sice muselo předkoly, aby jsme dostali počet 32 párů, pak už ale turnaj proběhl velmi hladce.
Vítězi se stali František Humpola a Daniel Barbořák před druhými Pavlem Jirkalem a Karlem Krátkým. Na třetím místě zůstala dvojice Sedláček Drtil, což byly nasazené jenčky největší favoriti turné, a Kovařík Beniško. Do turné žen se přihlásilo 10 hráček. Hrálo se ve dvou skupinách po 5 hráčkách, dvě nejlepší postupovaly do semifinále i následného finále. Vítězkou se stala i po zdravotních potížích Dagmar Komorová, která porazila velké překvapení turné Barbor Hospodářskou. Třetí skončila Jana Kaňovská a Helena Westfálová. Nyní si můžete poslechnout rozhovor s oběma finalistkami. Máme tu obě poražené finalistky Barbor Hospodářskou, Dášu Komorovou. Dámy, byl to parádní finále. Báro, jak se cítila? Ale jo, cítila jsem se dobře, protože to bylo moje první ženský finále. A měla jsem radost, že hraju zrovna proti Dáši, protože my už jsme spolu hráli ve skupině a Dáši mě porazila 3-2. A tak jsme si mohli zahrát znovu. Dáši, jaký vy máte pohled? Mně se proti Báře nehraje úplně dobře, protože to je moje srdcovka samozřejmě. Takhle, když vyjedem někam do zahraničí, tak jako člověk jim dělá mámu a teď je má porážet na terči. Jako jo. A jak jste se vůbec cítila? Vedla jste 4-0, měla jste vlastně velký náběh a Bára v tu chvilku vlastně ukázala vlastně nervy ze železa a zavřela vám 3 další legy. Jaký to byl pocit jít podávat za stavu 4-3? Jako tak určitě, jako samozřejmě to klima dneska úplně není nejoptimálnější, to znamená, že jsem utáhla v tahu 4 legy, pak jsem povolila, samozřejmě Barbora je člověk, který toho využije, jo. To znamená, že z ní roste úplně hvězda České republiky, až nám přijde mezi ženský jakoby navždy, tak se budem všechny bát. Stejná otázka na Baru, jaký to bylo hrát za 0-4? No, bylo to takový ani nepřekvapivý, protože Dášu znám a Dáša hraje velmi dobře, patří mezi nejlepší šipkařky v České republice. A tady snažila jsem se neodejít s nulou a tak se mi to povedlo, jsem ráda. Jsi chtěla skončit s nulou, 4-0, když to bylo, že jo? Ale finále se hraje na 5, ano. Tak jo, já moc děkuju, dámy, bylo to fakt krásný finále, radost se koukat. Doufejme, že se uvidíme určitě někdy při nějakých dalších finále, při nějakých dalších turnajích. Moc krát vám děkuju. Celou reportáž zakončíme královskou disciplínou mužů. Přihlásilo se 85 hráčů a někdy i 18 terčů bylo málo. Vítězem českého poháru 4 v kategorii mužů se stal Karel Sedláček, který ve finále porazil Martina Hofmana. Na třetím místě skončili Daniel Barbořák a František Humpola. To je tedy vše z reportáže z českého poháru 4 v Hostovicích u Pardubic. Doufám, že se vám reportáž líbila. A těším se na vás v listopadu, kdy pro vás zprostředkujeme Czech Open Darts 2016. Mějte se pěkně a naschledanou.